Takže ahoj, já jsem Sába a vítám vás při novém videu. Jsem tady a dnešní video bude tedy destrukční deník, #1 a teda se omlouvám, nebude to, dneska není pondělí, dneska je pátek, ale já jsem se nemohla už dočkat. Kdo to nezná, tak je to vlastně o tom, že máte takovýhle deník, knížku a v tom máte strašně moc stránek a strašně moc úkolů. Je tam několik úkolů a já jsem myslela, že každý pondělí bude destrukční pondělí, #1 blablabla a bude to vycházet každý pondělí a bude 5 úkolů. Někdo dělá, vždycky, když to točí lidi, nebo spíš holky i kluci, když to točí, tak tam mají většinou 3 nebo 2 úkoly. Já jich udělám 5, aby to bylo takový zajímavější. Takže když to otevřu, tak je to teda nějak takhle. A první úkol, tenhle se nebudu dělat teďka, ale až potom. Takže první úkol, mám tady tenhle a já jsem to vždycky takhle ohnula rohy. Tuhle stranu proděravte tuškou. Takže si vezmu nějakou tušku. Už nějakou najdu. Takže si beru tušku a jdu to proděravě. Takže to se moc nechce. Ale neumím. Úplně krásný, tyjo. A je to vlastně o tom, že si ten deník máte zničit, ale já se ho ničit nebudu. Já se ho budu spíš jakoby vylepšovat. A tak no. Takže každý z tohohle dělá balónky. Z těch prodyravěných koleček dělají balónky. A co jiného bych udělala, tyho, to je strašně krásný úplně. Úplně se mi to povedlo. No tohle už nejde. Takže takhle to teda vypadá, je to krásně a já udělám teda ty balónky. Udělám jich teda asi různý tvary. Takže jdeme na to. Já jsem zapomněla černou fixu. Tady měla být někde tady, ale já nevím, kde. Prosím, ať je tady já, že co to na mě vypadá, že co to mám. Tak. Jo, mám tady černou fix. Takže jdeme na to. Krásný balonek. Upozorňuji, že jsem takovýhle balónky ještě nikdy neviděla, protože jsou to příšerný. Třeba jako tahle jsem ještě nikdy v životě neviděla, ale dobře, no. Takže dále. Naší ulicí usmívám se na všechny, i na svět jsem mračící. Oni nechápou a buď hned sklopí zrak, nebo mě nazvou tak, že si význam musím pak ve slovnících vyhledat. V naší ulici tak. Na sebe lidi řvou, hádaj se o všechno, o co jen můžou, a když kolem nich pak projdu z vesela, oni si ťukaj na čela. Ježiš, to je úplně zmutovaný. Tak a teď to jdeme teda vybarvit. Takže jo,
Tak, už to tady mám a je tady lampička, takováhle, a tak jsem ji sem dala, aby to bylo víc vidět. Dělala jsem to pěkně barevný a celkem se mi to i docela líbí. Tak, další stránku, ježišmarja, ono to propilo. Další stránku. Kreslete tlusté a tenké čáry, co nejvíce na tušku tlačte. Takže já si pod to asi něco dám, ale nevím co. Nebo víte co? Ne. Tenké a tlusté čáry, jo. Se zbláznil docela, la, ten kluk mimo je, vůbec není jako my, no a jsem za to rád. On se zbláznil docela, la, ten kluk mimo je, Já ukážu, jak krásně se mi to, jak, oh my god, ježišmarja. Takže úplně krásně se to jakoby vyrilo. A no krásně, blbě. Tak a jdeme na další, už na třetí. Takže vybarvíte celou stranu, takže já jdu na to a rozhodla jsem se, že si udělám takovýhle, no to uvidíte, vidíte to? Takovýhle vlnky a udělám vlastně od... Ještě jsem u zahraničích ani těch YouTubech neviděla, že by dělali tohle jako já, jakoby takhle ty vlnky, takže tak, no. Ale já si myslím, že by to mohlo být i pěkný s těma takhle, s těma vlnkama, takže já to jdu vybarvit. Tak, už jsem si to teda dobarvila, vypadá to nějak takhle. Mně se to fakt líbí, je to úplně prostě hezký. A hrozně se mi to líbí, nevím. Takže jdeme na další úkol, čtvrtý. Zase se mi to tady propilo. To nevadí. Tak. Další úkol mám škrábit něčím ostrým, tak já to udělám určitě kružítkem. A nevím, co tam mám jako škrábat. Ježiši. Já se vím, že to udělám i na toto. Tak, já myslím, že to stačí. Tak, a poslední, pátý úkol mám tady tohleto. Tuhle stránku roztrhejte na proužky. Já už jsem si tady udělala 2, snad vám to nevadí. Tak jdeme na ty další. To nebude to teďka nestřihnu, protože to je rychlý určitě. To je celkem lehký. No, to je dost lehký. Je. Bezvadný. Tak. Takže, dobře, no. Tak, tohle by pro dnešní video bylo všecko. Tady můžete vidět můj úchvatný bordel na stole. Takže je fajn. A takhle teda. Takže podíváme se na tu první stránku, co jsme dělali. Tak, tady jsme dělali ty balonky. Další stránka
jsou tyhle tenký a tlustý čáry. Třetí stránka jsou tyhle barevné proužky. A to se mi nevím proč, ale hrozně se mi to líbí. Je to úplně stejně jakoby od zhora, tady je žlutá, tam až do oranžová, červená, růžová, modrá, fialová a znova. A hrozně se mi to líbí. Oni na videu tyhle dvě vypadají, kdyby byly úplně stejný, ale nejsou. Už je to dobrý. A fakt se mi to líbí. A potom další stránka, škrábejte něčím ostrým. A poslední stránka je tahleta. Tuhle stránku trhejte na proužky. A tak no. Takže tak. Takže tohle by z dnešního videa bylo všecko. Snad se vám tohle video líbilo. Je to nový formát videí a bude vycházet každý pondělí. Ale dneska je teda pátek a chtěla jsem udělat takový začáteční. Takže snad se vám tohle video líbilo a ahoj u dalšího videa. Ahoj.